Chebané měli v pátek jedinečnou možnost nahlédnout za pootevřená dvířka práce archeologů. Magistr Michal Beránek si při muzejní akci připravil exkurzi po právě revitalizovaném parku v městských Sadech, kde byly odkryty sondy s lidskými ostatky z městského pohřebiště ze 14. století. Z jakého důvodu byly sondy při revitalizaci městských sadů odkryty, nám prozradil pan Beránek. Archeologický průzkum probíhá při příležitosti rekonstrukce parku v městských sadech a ty jednotlivé sondy jsou místa budoucí vsakovicích jam drenáží. Stavba bohužel zasahuje do těch hlubších horizontů, kde už bylo to pohřebiště ze starších dob a my se tedy snažíme to pohřebiště zachránit, zdokumentovat předtím, než ty jámy budou sloužit samotné stavbě. Exkurze se těšila velkému zájmu Chebanů. Ti se tak mohli seznámit se skutečnou prací archeologů, tedy hlavně, co obnáší jejich práce v terénu, jaké používají dokumentační technologie a s jakými technickými nástroji pracují. Zároveň se dozvěděli něco dalšího z historie Chebu. Pro Chebany to byla poslední a jedinečná možnost vidět odkryté nálezy v terénu. A vlastně můžete si všimnout toho, že ten profil, ta stratigrafie je tady založena ze dvou těch základních vrstev. Ta černá vrchní vrstva, to je právě ta úprava na park, nějaký návod z hlíny, úprava náš odpad a podobně. To pod tím, to šedivé, to je tedy ten horizont toho pohřebiště. Takže ta hloubka přelomu toho černého, šedivého, tam si můžeme představovat, že oni chodili v té době zhruba. Takže ty zemřelí byli pořádání tak metr, metr 20, metr a půl maximálně pod jejich současný povrch. Takže to nebylo nijak moc hluboké.